Ahoj, tentokrát vás vítám já u nového dílu Deskovek s Martinem a Pájou. Ahoj. Dneska jsme si pro vás připravili hru Talisman od firmy Rexport, která je pro 2 až 6 hráčů a je tak na 90 až 120 minut a je od 12 let. Tentokrát předám vysvětlení tady Martinovi ke hře, protože je to hra jeho mládí, takže předám slovo dál. Je to tak, pojďme se mrknout dovnitř. Tak a proč jsem se vlastně dnešním průvodcem v deskovkách stal já, protože tohle je skutečně jako věc mého mládí. To je snad první deskovka, kterou jsem hrál a kterou do dneška zbožňuji. To je prostě pro mě ten základ RPG v deskovkách. A trošku se na to mrknem, je to fakt jako pěkný, kontinuální, prostě fakt se mi to líbí, ta hra trvá dlouho, můžete si vylepšovat postavičky, no skvělý. První, co vždycky potřebujeme, že jsou pravidla, a tady teda jsou poněkud obsáhlejší, protože, jak jsem říkal, ta hra je trošku komplexnější a místy trošku složitější, ale ve finále se vlastně dostaneme k tomu, že jediný, o co jde, tady takhle neprostřed, je koruna moci a o to vlastně jde, k tý se musíte dostat, to musíte získat, seslat kouzlo koruny moci a tím potom postupně eliminovat svoje spoluhráče, protihráče. Tady spoluhráči nejsou. Když teda jako můžete uzavírat nějaké spojenectví proti někomu dalšímu, meze se prostě tady jako nekladou. No to, co vidíte, je tak nějak. Já jsem se dívala na ten plán, mě zaujal, že tady jsou nějaký 3 okruhy. To slouží teda k čemu? Nebo jak? Hele, každý ten okruh je v podstatě jednou fází té hry, kdy tady je ten první zelený okruh, který je takový jako nejjednodušší, kde začínají hrdinové nováčci. Jo? Tady ještě se k tomu dostanu. Tady takhle máte výborný, nádherný postavičky, které já se vždycky těším, když si můžu vymalovat. A ty vlastně reprezentují ty jednotlivé hrdiny, který si můžete zvolit, že budete. Tady druid, vrah, trpaslík, elf, ghoul, bard. Tady toho spoustu a každá ta kartička má svoji odpovídající figurku. No, takže si vyberete tohleto. A tadyhle chodíte dokola tak dlouho, než vlastně nazbíráš dost zkušeností, dovedností, vybavení, kouzel, lektvarů a všech těchto těch různých jiných věcí, aby ses odvážila vstoupit do dalšího pásma. Jo, tady se mrkneš, tak tady hřbitov, kde tady se hraje i na tvoje přesvědčení, že na té kartě máš, jestli jsi dobrá nebo zlá. Jo, tady zase vůbec otoč kartu, tady jsou prostě karty, kde najdeme třeba snad nějakou možná, jo, tady třeba lupič, takže tady prostě budete s někým bojovat, jo, a díky tomu získáváš zkušenosti. Tady jsou koukám nějaké ještě předměty, teda síla, že může získat. Přesně tak, jo, a všechno tohle z toho vybavení postupně získáváš, až si myslíš, že jsi dost silná a buď to pomocí nějaký karty nebo něčeho se přesuneš do dalšího pásma. V dalším pásmu je hra o něco složitější, ale princip stejný. Chodíš dokola tak dlouho, než narazíš na předmět, který ti dovolí otevřít tady tu bránu. A ta brána tě pak vpouští do posledního, v celku hardkorového úseku, kde už se může chodit jenom po jednom, protože jinak k pohybu využíváš kosky. Tak a musíš to projít, aby ses dostala k koruně moci. A tu seslat kouzlo té koruny moci. A pak čekáš, až to kouzlo postupně zabíjí tvoje protivníky. Takže tohle je vlastně v kostce to, co ten talisman obsahuje. Ale to, proč je to tak dobrý, je prostě fakt jako, že to... Hele, já si myslím, že to, co si říká z začátku, že to má nějakých těch 90 minutek na to hraní, je málo, kdy se to podaří odehrát jako za tak krátkou dobu. Takže samozřejmě u toho vznikají velmi vtipné situace, velmi oblíbená je. Tam je hrozně zaujala. Prostě proměna v ropuchu. To je úžasný. Vaše postavička se může, tady mám asi nějakýho lupiče, se může prostě vlivem kouzla najít v ropuchu, takže vezmete ropuchu, tu tam dáte místo svojí postavičky a na 3 kola jste slizkou ropuchou. A každá ta postava má vlastně tady životy, osud, sílu a vůle. Jo, což sílu, vůli a životy reprezentují tyhle cty. Nevím, jak bych to nazval. Asi čepičky, ano. Asi čepičky. A pak samozřejmě zlato,
Jo, za to nakupujete ve městech, můžete koupit lektvary, můžeš koupit nějaký pomocníky, můžeš získat, že vlastně, protože jsi jenom člověk, nebo elf, nebo ghoul, a tak máš dvě ruce, tak můžeš mít třeba jednu zbraň, jeden štít. A nemůžeš sebou nosit nic dalšího, že máš plný ruce. Ale můžeš si sehnat pomocníka s mulou, díky kterému můžeš mít třeba další dva nebo tři předměty navíc a můžeš je sebou táhnout. Hmm. Takže tohle stalo. A já jsem si u toho užil mnoho a mnoho hodin zábavy a věřím, že díky tomu, že to vyšlo dokonce znova a dokonce tam vyšlo i nějaké rozšíření, myslím, že budou vycházet další, takže prostě ta zábava bude dál pokračovat, že já se na to fakt strašně moc těším. Jako mě si úplně nalákalo, vypadá to úplně úžasně, takže mám další hru, co musím určitě zahrát. No, myslím si, že i vy byste to měli zkusit, že já jsem fakt přesvědčený o tom, že vás to bude bavit.